Český rozhlas Plzeň. Horizont. Příjemný podvečer, vážení a milí posluchači, vám přeje Petra Kosová. Horizont vás dnes nejprve zavede na městskou plovárnu u Radbuzy. Pak se podíváme do evangelického kostela na jižním předměstí, který včera hostil formát Pečaku Čanajt. S kapelou Poitín oslavíme 20. narozeniny a pokřtíme její album. A pak se podíváme na příspěvky filmového klubu do programu 24. ročníku Mezinárodního festivalu divadlo. Na výstavu se vydáme za špičkovou českou modernou a na závěr vás pozveme k poslechu pořadu o charismatické sochařce, která se prosadila v Berlíně a dnes žije u Mariánských lázní. Koncert. Píší se Poitín, občas je vídáme v programu třeba Zachspabu nebo klubu Anděl, ale i v programech regionálních festivalů. Tahle kapela oslaví příští týden 20 let svého trvání a pokřtí své nové album. A tak jsem se sešla se dvěma členy skupiny a pokládala otázky, které mi, a možná nejen mě, už dlouho vrtají hlavou. Jak vznikl v Plzni Poitín zaměřený na irskou hudbu? Nejprve se obracím na vedoucího souboru a jednoho z otců zakladatelů, Jaroslava Otto Macháčka, ale až po ukázce písně z nové desky. Jolly beggar man came traipsing o'er the plain. He came up to a farmer's door, some lodging for to gain. Farmer's daughter, she came down and viewed him cheek and chin. Said, "Father, he's a handsome lad, I pray you let him in. We'll go no more a roving in the night. We'll go no more a roving where the moon it shines so bright. We'll go no more a roving." Líbilo se mi ta irská hudba, nikde to tady v okolí nehrál, takže jsem byl donucený si založit jako kapelu vlastní. A jak se tedy potom schánějí původní texty a vůbec scháněli jste si i CDčka nebo prostě hudební předlohu, podle čeho hrát? To právě tehda nebylo tak jednoduché jako dneska, že jo, tehda internet teprve jako začínal a něco už jsme teda sehnali z internetu, nějaký noty, nahrávky z internetu nebyly, teda to ještě takhle nebylo, ale CDčka nějaký jsme měli, ale málo. A byly jako dost těžko tady v Čechách sehnání, že jo, buď si to člověk musel nechat poslat někde od venku, objednat na Amazonu nebo tak, no ale moc toho nebylo, no, takže jsme měli asi 3-4 a podle toho jsme jeli. A taky není jednoduché sehnat potom zpřízněné muzikanty do té kapely, takže asi postupně se rozrůstala. Jo, postupně. Z začátku, že jsem oslovil kamarády, který jsem znal, že jako na něco hrajou nebo už hráli, jsme spolu v nějakých třeba předešlých kapelách, takže to jsem takhle sehnal jako partičku, no ale oni to právě některý moc dlouho nevydrželi, že jo. Třeba vydrželi rok a pak je to přestalo bavit, takže se to postupně obměňovalo, až teda se to ustálilo někdy v roce 98-9, zhruba v tom základě to složení, jako jsme tady dneska. To znamená Kuba Siegel, kytara, Honza Brabec, buzuki, Jeremy King, zpěv a pak začal hrát i na bubínek. To je ten jako základ. Jmenoval jste Jeremy Kinga, ten tady žije tady v Plzni a jak s ním jste se seznámili? S ním nás seznámil Kuba, teda náš kytarista, protože ho někde v hospodě ho potkal. No. Tak se tam s ním seznámil a pak ho přitáhl do kapely. Stejně tak Honzíka přitáhl, protože ty spolu tancovali nějakou lidovou hudbu, že jo. Honza Brabec to potvrdí nebo vyvrátí? Je to tak, a ono to nebylo úplně, že by mě Kuba přitáhl, já jsem se trochu přitáhl sám, protože jsem Kubu znal. Potom, když jsme skončili s tancováním, tak jsme se chvíli nevídali. A pak, když jsem začal objevovat taje zákoutí plzeňských hospod, tak jsem narazil na Kubu, že hraje irskou hudbu. Já jsem ji v té době měl moc rád, tak jsem se ho zeptal, jestli má ještě volno. A tak to jako vzniklo, takže já jsem se spíš přitáhnul sám. To byl tedy skok z plzeňského folkloru do irské lidové hudby. Přesně tak, jako byl to skok z české kotliny až na ostrovy. No. Ale je to třeba blízké právě proto, že to je ta lidová hudba, že vás to i předtím zajímalo? Já si myslím, že jo, že to těmi ovlivněný. Já doteďka jsem přesvědčený o tom, že když člověk jakoby zná nějaký svý kořeny dobře, že prostě je ukotvený, tak s nás rozumí třeba jinému folkloru, protože my jsme, že jo, jezdili na různé festivaly, už když jsme tancovali ten český folklor a tam jsme potkávali v soubory z různých koutů světa, takže asi člověk jako víc rozumí té nátuře, té původní hudby a těch tanců, nějak si k tomu asi vytvoří vztah. Myslím si, že to tam jako hraje svoji roli. Not lie within the barn and nor within the fire, but he would in the corner lay beside the kitchen fire, and
so the beggar's bed was made with good clean sheets and hay. And down beside the kitchen fire the jolly beggar lay. We'll go nor a roving in the night. Zajímavost, Jeremie Ir. Jeremie je Angličan, kovaný jeho Angličan ze Sussexu. Jak se mu zamlouvá tedy zpívat tu irskou hudbu lidovou? Já mám pocit, že jak stárne, on je to pořád Jura, ale přece jenom už má za sebou něco. Tak mám takový pocit, že se víc jako vrací ke svým kořenům. Takže poslední dobou víc nosí na zkoušky anglický lidovky. Takže třeba zrovna ta poslední deska Simple Pleasures, teďka novinka, kterou budeme křtít, tak ta de facto obsahuje třeba třetinu, možná polovinu těch zpívaných písniček jsou z Anglie, jsou to anglický lidovky. Křest nového CD. Tak jestli ho můžete představit, zase se obracím k Honzovi Brabcovi. Tak já bych ho představil asi tak, že je to naše šestá deska řadová. A že jsme si s ní asi dali nejvíc práce, nejvíc nás to těšil. Je tam asi největší podíl autorských písní, ale jsou smíchaný a zakomponovan mezi ty tradicionály. Doufáme, že to člověk na první poslech třeba nepozná, nebo si bude myslet, že to je původní třeba, že to napsal případně někdo z ostrovů. A to CDčko jsme nazvali Simple Pleasures, jako jednoduchá potěšení nebo radosti, protože to tak nejvíc asi vystihuje celou tu naší 20letou éru, že vlastně ta hudba je pro nás potěšením, že to děláme pořád s takovým snad zaujetím jako na začátku. Otázka na závěr, jak se správně čte Poitín? No, mělo by se to vyslovovat Poitín, takže to O je takový jako nevyslovený, takový němý, s tím, že v angličtině se to přepisuje buď Poitín nebo Poitín, ale my říkáme, já třeba říkám Poitín, a protože vím, že když řeknu Poitín, tak lidi ví, že si to někde přečetli, když řeknu Poitín, tak neví, o čem mluvím. Já ještě bych jenom tomu chtěl říct, že tohleto jméno nám dal Karel Zák, když jsme tady měli u něj mít svůj první koncert a ještě jsme neměli jméno, jo. A on řekl, jako, jak se jmenujete, my jsme řekli, nevíme, on řekl, tak zkuste třeba, vám navrhuju Poitín, a my jsme říkali, co to je. On řekl, že to je irský chlast, pálenka z brambor, teda původně nějaká ilegální, a řekl, že se to čte Poitín. Takže to nás zaujalo a proto to asi dopadlo, že se takhle jmenujeme. Kapela, zůstaneme u názvu Poitín, oslaví 20 let svého trvání a pokřtí nové album s názvem Simple Pleasures příští týden v úterý 6. září od 20 hodin v Zachspabu v Plzni. Film.